jako trefa. Některá rána může být kouzelná. Jsme přece na kouzelné střelnici. Přesně na tomhle místě proti sobě kdysi stál Prus s Francouzem. Tedy stál, generálové seděli. Ovívali se kapesníčky, pili staré muselské a vojáčci pěkně pochodovali. Skoro jako na střelnici. Bodejž by ještě v pekle šturmovali. Generálové troubili, vojáčci padali jako snopy, až už široko daleko nezbylo ani živáčka. Sedláci z vesnice tady už ani neorali. Vždycky tu vyrostlo jenom bílí. Proto se tomu kopci nad vesnicí odjak živa říkalo na bojišti. Žně bejvají jednou do roka. To máte jisté, jakože se jenom jednou narodíte. Poslední sklízel vždycky Kuba. Měl políčko úplně nahoře pod tím proklatým kopcem. Všichni pomáhali. Ne, že by přes rok nebylo co dělat, ale ožník sebou musí každý dvakrát hodit. Večeru měl i Kuba vystarán. Se soumrakem už stály panáky za humny, seřazené pěkně jako vojáci. Škody, jak po krupobytí. Sousedi, kde jste kdo? Dneska bude Oplněk. To se vždycky dějou věci. Však já si na tu záhadu hezky posvítím. Kuba schoulený za snopkem kouká, co se bude dít. Hola ho, vojáčkovi milí. Stavi ty. A šo by to presto? Kamňa! Aha, takhle je to. Támhle kráčí pšenka a tuhle jde žito. Válčit na mým políčku se vám zachtělo. Kdepak? Nesázeli jste, nebudete sklízet.
Bravo! Pojačku, bravo! Bravissimo! Jářku, válčíme už dobrou chvíli výsosti, moc nás nezbejvá, musíme na ně chytře. Od lesa. Jovol! Od lesa, ale jak si tento... Jde ho vzít, ten lesa? No, od lesa zrovna přímo ne, ale chytrou lstí. Zatroubějí jako k ústupu. Jenom jako. Radšej vidět tam tu stodolu, schováte se do ní a vpadnete Francouzovi rovnou dozad. A já? To je jiná. Vojska, nám odpověl, do stodoly spořádaně. No, jak se to u vás říká? Za mnou, do mý stodoly, šupity šup. A presto. Tyrintyty, no to, co to je toto. Ali. Na ně, bíte je, melte je, tamhle mám pytle, ať to lítá. Tak, vymláceno bychom měli. Teď ještě oddělit pšenku od žita. Ale tohle ani Kuba nečekal. Tak, sousedi, vymláceno máte. Ale domů si pěkně každej odnese svůj díl sám. Jenže každý měl v pytli celou úrodu. Museli si navzájem hezky pomáhat, aby pytle vůbec odnesli. Jenom Kuba, že si to v noci tak chytře zařídil, teď nemusel hnout už ani prstem.